Vítejte. Vítejte na utajované základně. Pokud vás zajímá něco z československých počítačů a něco, co o nich nevíte, pak se dnes podíváme na Tesla Ondra SPO 186 a programovací jazyk, který jste na něm ještě neviděli. Takový Ondra z Tesly se skládá ze zdroje téměř bezpečného napětí, z Ondry samotného s klávesnicí. Ten moderní, navíc ze zařízení Ondra SD, které v sobě ukrývá microSD kartu a konektor pro připojení joysticku. No a pak je tady samozřejmě televize, na které vás takový Ondra zdraví. Necháme Ondru nabootovat z SD karty. A nahráme to, co potřebujeme. Vidíme, že jsme v Basicu, máme 640 kB RAMky volných a můžeme začít dělat to, k čemu je Basic určen. Basic na Ondrovi samozřejmě zachází normálně s čísly, zpracovává textové řetězce, má funkce včetně geometrických. Podíváme se teď, co všechno zajímavého umí. Máme zadaný krátký program pro kreslení čar a necháme ho vykonávat. Protože Ondra je při běhu bržděn grafikou, můžeme vypnutím zobrazování urychlit celý proces. Takto. Máme povel fast a ještě jednou si program spustíme. Při vypnutém obrazu chvilku počkáme a za chvilku zjistíme, že program doběhl. A to o dost rychleji, než by doběhl s obrazem zapnutým. Vidíme, že obrazec se nám vykreslil plně. Změníme-li ovšem způsob vykreslování na dithering, vykreslil se nám obrazec tak trošku stínovaně. No a když k tomu přidáme nějaké ty logické funkce, jako třeba ksorování, začíná to kreslit celkem zajímavé vzory. Teď se podíváme na kreslení něčeho zajímavějšího. Basic využívá celobrazovkový editor Ondry, takže chceme-li opravit řádek, opravíme ho prostě tak, že najdeme kurzorem někam na obrazovce a opravíme znaky, které chceme přepsat. Není potřeba řádky přepisovat, je to prostě pohodlné. A funguje to. Vidíme, že Ondra zvládá i goniometrické funkce, protože sinusovku bez funkce sinus budete vykreslovat dost těžko. Efekt, který právě vidíme, je způsoben tím, že Ondra může zobrazovat různý počet mikrořádek, zmenšovat tak viditelnou část obrazu
a urychlovat tím provádění programu, při kterém zároveň je alespoň část obrazu vidět. Hardware Ondry umožňuje přehrávat 7 různých tónů, které, jak se všude uvádí, netvoří stupnici, tak pomocí příkazu Sound zkusíme všech 7 přehrát. No, úplně libozvučné to nebylo, tak to zkusíme libozvučněji. Pomocí příkazu Music a textového řetězce naplněného notami zkusíme přehrát nějakou tu muziku. Bylo to poněkud libozvučnější, že? Příkazy při zápisu můžeme zkracovat tečkou, takže můžeme napsat print něco, nebo můžeme napsat print, ukončíme tečkou něco, nemůžeme napsat print něco, anebo takhle. No, ten print je zkrátit na pouhou tečku, což má svoje výhody, protože pak si můžu vypisovat kde co, vypíšu si velikost volné paměti, vypsala se mi jako záporné číslo, ale to nevadí, protože si můžeme dát print using jiný číselný formát, dáme si unsigned, nebudeme měnit počet vypisovaných mezer a vypíšeme si size. A vidíme, že jsme na těch 640 kilech volných. Těch informací, které Ondra umí vypsat, je mnohem víc. Můžeme si vypsat poslední použitou oktávu, kterou jsme hráli, to byla 5. oktáva. Délka tónu 4, což byla čtvrtina sekundy. Můžeme se podívat, jaké okno má Ondra aktivní, kde jsme momentálně v okně 0. Okna se dají přepínat, dá se definovat jejich poloha na obrazovce a velikost. Oken je celkem 8, to je standardní vlastnost systému Ondry a Basic pouze tyto vlastnosti systému Ondry chytře využívá. Necháme si vypsat kód znaku D a vidíme, že je to 68. Stejně tak obráceně. Můžeme si vypsat znak s kódem 68. A když už jsme v tom, znak s kódem 34. Vypsalo se nám D a uvozovka, zrovna takový znak, který z klávesnice úplně jednoduše zadat nejde, pokud ho chceme zadat do textového řetězce. A když jsme u těch řetězců, tak se podíváme, jak se s nimi zrovna pracuje. Načteme si řetězec textu do volného místa. Zadáme nějaký text. Máme výhodu, že Ondra umí češtinu. Tady si můžeme vypsat délku zadaného řetězce. Třicet znaků, vypsat řetězec, a abychom si přesněji ukázali, jak jsou v paměti řetězce uloženy, napíšeme si krátký programek.
Vidíme, že tedy máme zadanou proměnu a rovná se nějaký textový řetězec. Takhle se, podobně jako je to na Sinclairu QL, dá řetězec přiřadit. Proměnné ani na kvelku není potřeba psát a stringa, stačí a rovná se text. Tedy máme get, tím načteme s tímto promptem do proměnné a nový text. Můžeme si vypsat jeho délku a vypsat si samotný ten zadaný text. Programik máme vypsaný na obrazovce a teď si ho spustíme. Zadáme text, původně jsme tam měli zadánu číselnou řadu 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak ji zadáme obráceně 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9 znaků, text máme vypsaný. A teď, když si dáme list, tak v programu místo číselné řady 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále, vidíme, že se nám ten řetězec opravdu přepsal na nově zadaný text. Takhle Ondra ukládá textové řetězce v programu. Podíváme se teď, jak je to s okny. Zadali jsme si krátký program a když ho spustíme, aktivuje se okno 1, které má stojíme nějaké parametry. A vypisuje se nám do zadaného okna.